O víkendu proběhlo 14. a 15. kolo florbalové divize skupiny A. V sobotu se lovosiští hráči utkali s Domažlicemi a v neděli s Rokycany. V sobotním zápase se domácí dostali hned v první třetině do vedení 2-1, a to po střelách Perháče a Malého. Začátkem druhé třetiny vedli lovosiští už o 3 branky, ale hostům se podařilo snížit na 3-2. Po vyloučení hráče Lovosic Vlčka za vysokou hokejku hosté nejprve srovnali na 3-3 a následně se dostali do vedení. V poslední třetině se strhla divoká přestřelka a boj o vedení. Nejprve ve 44. minutě srovnal na 4-4 lovosický Pšenička a v 50. minutě přidal 5. gol Rudiš. Po 2 minutách ale hosté srovnali na 5-5 a v 57. minutě se opět ujali vedení. Ovšem po 27 vteřinách domácí Jelínek vyrovnal na 6-6. Poslední třetina tak skončila nerozhodně a muselo se prodlužovat. V prodloužení díky přesné střele Malého tento zápas hráči Lovosic vyhráli konečným skóre 7-6. V nedělním zápase s Rokycany vedli lovosiští hráči po 7 minutách nad soupeřem 2-0. Poté se během 10 minut strhla gólová smršť a padlo dohromady 7 branek. Nejprve hosté během 20 vteřin dokázali srovnat na 2-2, ovšem domácí se v 9. minutě dostali opět do vedení. Po 3 minutách bylo srovnáno a ve 13. minutě hosté přidali další gól. Po necelé minutě byl stav opět nerozhodný 4-4. V 15. minutě se trefil Cikner a lovosiští šli do vedení. Už to vypadalo, že první třetina skončí vedením domácích, ale 5 vteřin před koncem hosté dokázali srovnat. První třetina tak skončila 5-5. Také druhá třetina byla velmi vyrovnaná, ovšem malinko klidnější. Padlo dohromady pouze 5 branek a končila za stavu 7-8. V začátku poslední třetiny domácí dokázali srovnat, ale poté se hosté dostali znovu do vedení, které si už nenechali vzít. Zápas skončil 2brankovým rozdílem 9-11. Lovosické Ačko tak okupuje střed tabulky na 6. pozici. Svůj zápas odehrál také B tým Lovosic. V sobotu si v regionální lize připsal 2 výhry. Nejprve si s přehledem poradil s Friedlandem, když vyhrál 4-1. Následně porazil i Jablonec nad Nisou rozdílem 4 branek. Patří mu tak 4. místo v tabulce.